Tohle je další projekt, do kterého jsem se pustil. Dostal jsem do rukou, respektive koupil jsem další betadisk. Bohužel tentokrát nebyl zrovna v pěkném stavu. Některé spoje pod ránem, některé pájené pistolovou páječkou. No. Těžko říct, co se kdo kdy pokoušel na tom opravovat. Aktuálně je deska už vyčištěná, zbavená propojovacích kabelů. Stejně tak deska řadiče, tentokrát stavěná pro VD 1793, zbavená všeho, kromě integrovaných obvodů. Deska řadiče je naštěstí ve stavu pěkném. Sice je to staré provedení plošného spoje, ale asi mi nedaří vyndat z pytlíku. Smůla. Nevadí. Pro porovnání tady mám desku se SAB 2793, což je modernější varianta téhož řadiče. Vyžaduje jenom 5 V a část obvodů už má uvnitř softwarově zcela kompatibilní. Na druhou stranu desku je pro maličko vylepšený řadič potřeba trochu upravit, proto je tam několik propojek přeškrabů. Betadisk v průhledné krabičce je aktuálně plně funkční, takže ho používám jako vzorový. Je na něm krásně vidět, co se kam vejde, když krabička není nic extra. Plánoval jsem ji natřít na černo, k tomu během let nedošlo. Nicméně slouží, drží pohledu. Jedna z chyb, kterou desky z mikrobáze mají přehozený datový vodiče z sběrnice ZX Spectra do EPROM. A buď se musí napojit EPROM s přehozenými D0 D7, jestli se nemýlím, anebo je potřeba desku opravit a pak se dají programovat EPROM bez úprav softwarových, bez úprav dat. Kdysi dávno jsem si vymyslel krabičku. Tahle krabička je možná zbytečně vysoká, která mi umožňuje betadisk velmi pohodlně rozebrat. Původní řešení bylo dost komplikované. A v podstatě možná i kombinovat různé betadisky k sobě. To záleží na tom, jestli jsem například na dolní desce neodpojil 12 V, protože jsem se například mohl bát, že jde ke zkratu. 12 V by poškodilo logiku 5 V a zrovna u této desky jsem 12 V do horní nepřivedl. No, vida. Nevadí. Místo propojovacího kabelu jsem osadil konektor, tak jak jsem to dělával u jiných desek. Bohužel je potřeba dost řezání, pilování. A tyhle konektory mi docházejí, takže jeden z posledních, které mám. Vyměnil jsem už pasivní součástky okolo klopného vodu, který vytváří puls NME a spouští provedení snapshotu. Teď připravuju nasazení stabilizátoru 7805 a mám připravený víceméně už možná i finální chladič. Ne, že by to byla nějaká paráda, ale konec poslouží. Je větší než ten původní. Takhle velký chladič se mezi desky perfektně vejde.
Tady se sice dotýká kondenzátoru, ale v místě, kde už je téměř studený. A zhruba v těchto místech se dotýká samotného řadiče, pokud jsou desky nakřivo a přimáčknuté k sobě. Ale když je krabička sestavená, tak je tam malá mezera mezi řadičem a chladičem. Velmi malá, možná půl milimetr. Nicméně dost velká na to, aby se nepřenášelo teplo ze stabilizátoru do řadiče. No a teď se akorát chystám najít šotkyho diody a osadit je tam, kde chybí, a začít dávat dohromady tuhle část logiky na desce DOSu. Tady mám ještě připravený konektor pro desku řadiče, opět uříznutý z většího, a narovnal jsem do něj zahnuté piny, protože po narovnání jsou správně dlouhé a mají správný poměr do dírek v plošném spoji. Propojovací drát, kterým to budu celé opravovat. Takže deska DOSu pro betadisk verze 5 a něco. V mém případě používám TRDOS 505 brněnský. Podle mého názoru nejlepší, co kdy existovalo. No a tohle je ta logika, kterou se pokusím zrekonstruovat na poškozené desce s otrhanými spoji.